Ranní siesta. Máma musí ochutnat všude. Ráno mají na paječky úplně zmrzlý. Prezident to vždycky roste a můžu zase pít. Tak vždycky vodu ráno dostanu do misky. Odpoledne zase misku vymyju, nechám ji čistou na ráno, tohle zase funguje normálně. Teď bych se chtěl taky proběhnout po zahradě trochu. A dokud je všude sníh, tak to moc nejde. Tady se to docela naučili. Mladý dole, krom tamhle toho bílého, ten vždycky žere s mámou nahoře. Ten to prostě nepochopil, že mláďata mají svoje žrádlo tady a mama má tam pro kojící samce. Tohle třetí miska byla voda, tam už nic nemáte, co? Nažrdý samec. Dneska tady všechno vyčistím. Takže jo, zase trošku čistoty. A drobečky. Ale vypadneš nebo ne? Ještě někdo se nám tady schovává. Budeme čistit, vy tady ještě trochu vody hnusný máte, to vám taky vylejem. No ahoj. No ahoj prdělo. Trošku jsou ve stresu, ale všechno venku. Teďka tam dáme zase všechno čistý, hezký, že jo? Nevím, jak se jí to pojedlo takhle krásně, ano, jsem nalepený bobky. Prasátko, jestli jak tam leží na sobě všichni, tak jeden na druhého kadí. Tak takhle nějak to dopadá. No a takhle tam mají zase na chvilku čisto. Jo. To tady furt něco zkoumá. A mláďata vypadá, že si to užívají. Viď. Myslím, že po téhle samici se mi to už nikdy nepovede vyčistit. A asi ani ty mladí se naučí, aby srali do jednoho rohu. Ne, to nesmíš kosat. Prasátko jedno. Nekousat. Ty potvora jedna.
No jo, ty prdělo. Ahoj. Tohle je fakt takový mazel šílený. A dělám cokoliv, tak tam mě nenechá ani na chvíli bejt. Furt musí být u všeho. Tak a teďka vám tam dáme novou podestilku. No a na pár hodin zase krásně čistý. Dneska máme poslední mrazivá noc, tak jim ještě nechám kotiště a pak už jim to seberu. Stejně víc chrápou za kotištěm než vevnitř. Takže dneska máme poslední noc, pak to vyčistím, připravím na další. Prodělata. Nazdárek. Druhý čistý. A jsem pod nima. No ahoj. No a v plánu je, že příští víkend bych připustil se samice. Pak by byly ještě nějaký týden, dva týdny, tak aby byly na osmi týdnech budu odstavovat mladý. A samice by byla zase březí, pak budou mít nějaký 2-3 týdny sama pro sebe na uklidnění a byl by další mladý. A pak přes léto, když je vedro, tak bych ji nechal, ať je v klidu. A možná před zimou, že bych nechal ještě třetí vrch, ale to ještě uvidím. Zatím dva jsou v plánu určitě. Třetí, to se ještě uvidí. A ještě musím naplánovat někoho, kdo mě potom zabije. To ještě neumím. Takže potřebuji minimálně asistenci. Ahoj. Juanito. Sanchez, náš šéf všeho. Ten už má odpolední siestu. A naši malí svraťoši. Ty byl před sebou ještě asi 5 týdnů. Už aby bylo teplo, mohl jít ven. Tady je to šílený už. Kde je křivozobka? Teď to je vidět, jak má zobák úplně mimo.